Máte vůbec stupenku? Nemám, pane. Ale vy mě tam pustíte, o tom se nebudem dohadovat. No, já vás tam nepustím, protože nemáte vstupenku. Nemám, no a co? No tak když nemůžu sem, tak já pěkně půjdu sem. No pane, zadržte. Tam nemáte co dělat, okamžitě domů. Pane, co na mě řvete? Já na vás musím řvat, když vy řvete na mě. Vážení, beru vás za svědky. Nemá vstupenku, chová se nepřístojně a navíc není společenský hodin. No dovolte, ale neurážejte, jo. Tohle je poslední výkřik molodu. To je spíš výkřik zoufalství. No, koukám, že vám ten pohost taky zrovna moc nepasuje. Není to trochu větší? Možná. Ale druh by mi vyloženě padl, to jsem byl ještě ve funkci. No tak to jo, jste byl ve funkci. To jste musel být velký zvíře. No podle čeho tak usuzuje? No přece podle velikosti kabátu. Ale to usuzuje to správně. Pane, já neusuzuji, já konstatuji. Nepěst pravda od věka, že šaty dělají člověka. Tohle vidíte to? No, družní nic, hodin do antického házu. No vidíte, teď o tom mluvíme. Stačí pár mistrovský k tahu modního návrháře a vy hned víte, v jaké době se nachází. A vy tomu tady zabelíte, jste snad režisér. Tak to se snad pozná, ne? Podle šatů. Je to tak, třeba je to k nemíře, že z biskupa Putra dělá uhlíře. Je to tak, třeba je to k nevíře, že mnicha dělá Kutna kruníř rytíře. Je to pravda od věka, šaty dělají člověka, kdo je nemá, ať od lidí praní jsme čeká. Dokávat jsme nahatý, od hlavy až po paty, nikdo neví, kdo je chudý a kdo je bohatý. Podle tabátu se svět měří, háří ve fraku každý věří. Protože je to pravda od věka, šaty dělají člověka, kdo v hadrek čeká na štěstí, ten se načeká. Je to pravda od věka, šaty dělají člověka, kdo je nemá, ať od lidí pranic nečeká. Dokávat jsme nahatný, od hlavy až po paty, nikdo neví, kdo je chudý a kdo je bohatý. Podle tabátu se svět měří, háří ve fraku, každý věří, protože je to pravda od věka, šaty dělají člověka, kdo v hatrech čeká na štěstí, ten se načeká. Kdo v hatrech čeká na štěstí, ten se načeká. Jste mi ještě neodpověděl. Jste ten režisér nebo ne? No tak někdo si myslí, že to je on. Já myslím, že jo. Víte co, pojďte se mnou kousek bokem, já vám to všechno vysvětlím. Jo tak, černota, že vy mě chcete jako zkorumpovat. Teda, já vám řeknu, vy se vyznáte. My dva spolu vykopeme nějaký pěkný tunel. No jo, Pitera, on se chce pracovat. Hrbost. Hele, vemte tady tu bejfičku od vína, já vám to zadu vysvětlím. Nejjustý, které, nejjustý.
ruši vzhůru. No, Bouška mě probudila. Bouška? To se ti něco zdálo. To se mi nezdálo. Znám ty tvoje Boušky. Jsou to sice již stovky let, co jsme měli líbánky, ale do dnes si pamatuji, jak tenkrát každou noc měl. Dokonce i přes den měl. A teď. Na zemi sice žmí každou noc, ale doma nezažmí, jak je rovnouhý. Poslechni, Juno, nesmíš věřit na pověstí. Každá bouřka nemusí znamenat moje milování. A kromě toho, víš, že vědci na zemi zjistili, že to dělá elektrika. Elektřina a ta vzniká třením. Myslíš, že se tady na Olympu nic nedozvím, nebo co? Tak dost, dost. Jsem hromovnáce nebo ne? No, Jupitere, jak to se mnou mluvíš? A kde jsi vlastně v noci byl? Na zemi. Na zemi. Tobě se líbí smrtelné ženské. Fuj, smrtelné. No, a proč ne? Ty se na mě podívej. No. Kde pak? Není nad to, hezky si to na tu zem zaběhnul, víš? A to já tam zaběhnu rád. Jo. To víš, že jo. Ty tam mě řekni, co mám říkat dál. Smrtelné ženské. A tomu ty říkáš nějaký argument? No a co to tedy je? Apollo je taky Bůh a na zem nechodí. Protože je vůl. Nebudu spát. Neusnu, dokud mi nedáš toho koně. Koně nedostaneš. Už jsi mi zebrala zlatý déšť, zebrala jsi mi labuť, zebrala jsi mi býka a na koníčka tě nepustí. A koníčka mi dáš taky. A nedostaneš koníčka. No ty Jupitere, dej mi toho koně. A to já se radši proměním, radši v nějakého smrtelníka. Jupitere, kam zase mizíš, dej mi toho koně. Ale kde pak, utíkám hezky na zem. Smrtelníče, neviděl jsi tudy běžet koně, krávu, vola nebo jinak jiný hovado. Jsem pocestný a putuji od svítání a nic. Nikde ani živáček, ani žížalka nepřeběhla. Nekecej! Tedy, kromě žížalky, nikdo a nic. Abys věděl, jsem samotná Juno. Ó, bohyně, aby se nepože. Za tu službičku měj škapsy plné zlaťáků. No to byl hodný nápad. V tom spěchu jsem si nevzal ani groše. Lidi drahý, ani nevíte, jak jsem rád, že jste viděli, jaký je Olymp. A hlavně, jaké je božské manželství. Buďte rádi, že jste lidi, lidé jsou dobří a kde je dobrota, tam je nebe. Vždyť vy máte nebe na zemi a nás bohy k tomu ani nepotřebujete. Na nirvánu, na Olymp, na nebe nevěří. Někdo svět pomlouvá, vždycky láteří. Nestojím o nekonečno s hvězdami všemi. Stačí mi pár krásných let někde na zemi. Když já vám povídám, že je nebe na zemi, pravdu mám. Věřte mi, za život život dám. I když nerad umírám, nejsem sám. Věřte mi, pro toho, kdo chce žít, je na světě plno krás a z těch krás nebe mít.
záleží jenom na vás, jen od vás, věřte mi. Záleží, kdy přijde čas, kdy pro vás začne nebe na zemi. Když já vám povídám, že je nebe na zemi, pravdu mám, věřte mi. Za život, život dám, i když nerad umírám, nejsem sám, věřte mi. Pro toho, kdo chce žít, je na světě plno krás a s těm krás nebe mít. Záleží jenom na vás, jen od vás, věřte mi. Záleží, kdy přijde čas, kdy pro vás začne nebe na zemi. Za 50 tisíc lir nemůže být rakev dlouhá, že k tomu zvořek. Zbrostňáku. Čarebáku. Zlodějí. Švejde. Dala se vám 30 tisíc a vycušení liru. Ženská nestyda ta. Zažila jste to v podváděla, až teď po smrti ale budete šetřit. A nepovídejte, to mě zajímá. Věřte mu, paní Kapro, vždyť je to zloděj a hyena. Pomoc! Dej umlátit živnostníka. Co se vám stalo, dobrý muži, proč se hádáte? Vy se do toho nepleťte, mladíku. Co by? Tady vdova vlaka neplatí a ještě vyhrožuje. Dala mi za rakev 30 tisíc lir a přitom mě stála 50 tisíc. Ale nerožníkovi děláte! A ještě si na mě pozvala furie. Lidičky, proč se hádat, vždyť je tak krásný den. Ty jí slevíš, vaka ti přidá. Zmí s mladíčku, jo, jdeš si pospí. Co nějaký filozof? Oni jsou nějaký moc chytrý, ne? Tak, že je hezky, to neznamená, že se vám nechat oškubat. No to jo, teda. Ale lidičky, mějte rozum, že ta rakev s neboštíkem již patří minulosti. Ty chlapec, cynická, můj neboštík, že patří minulosti, pijte ho. A co má rakev, co? Není to placená. Mějte rozum a bude nebe na zemi. Žádný mozky, již týden mě nepouštíš domova.
Dopřejmě trochu vzduchu. Dopřejmě trochu slunce. Nic. Doma máš trochu dost, ale tvoje slunce jsem já. No to budeš. Já si to zamáram, Anto. To je krása. Nádhera. Ty vlasy. Ta chůze, že? A já? Toho na Olympu nemáme. Vždyť to říkám, že máte nebe na zemi. Když já vám povídám, že je nebe na zemi, pravdu mám, věřte mi. Za život, život dám, i když nerad umírám, nejsem sám, věřte mi. Pro toho, kdo chce žít, je na světě plno krás a z těch krás nebe mít. Záleží jenom na vás, jen od vás, věřte mi. Záleží, kdy přijde čas, kdy pro vás začne nebe na zemi. Dostat se k ní však nebude lehké. Vy jste se měli klát. Co tu hledáte? Vy se mi budete smát. Chtěl bych tu udělat nebe na zemi. No to by tak scházelo. Nebe na zemi. Za naše peníze. No to by tak scházelo. Jako bychom na to neměli svoje politiky. Od nás ale nedostanete ani krejcar, ani drož. Tady teda, chlapečku, nepochodíte. Jakože se katastrofa jmenují. Ještě máme nějaké prostředky v rukávu. Tak daj pozor. Měl bych se přece jenom informovat, abych se do něčeho nepřipletl. Kdyby tady tak byl Merkur, to je bůh obchodníků a zlodějů, ten by mi jistě pomohl. Merkure! Merkure! Pojď na kus řeči! Merkure! Já? Já? Totiž Jupiter! Co bys rád, Jupitere? Víš, kde to vlastně jsem? Záleží ti na jménu otce. On tady totiž starosta není, ale ty pěkný půjď asi. Aha. No, ale nezáleží. Zajímají mě spíš zdejší lidi. A lidi jsou všude stejní. Buď obchodují, nebo kradou. Víš, musím se ti přiznat. A nemusíš, všechno jsem viděl. Tak mi prosím ti něco rychle řekni o té pěkné ženské a o tom jejím protivným manželovi. To je místní notář, Bartolus, který svou krásnou křepeličku lídá jako Kerberos. Víš, já bych pro začátek potřeboval dostat se nějak do notářova domu. Tu službičku bych ovšem honoroval, samozřejmě. To by šlo. Jsou tady takový dva hlupy, co za peníze udělají cokoliv. No výborně, dobře. Ty se budeš zlobit. Ale nebudu. Kvůli pěkné ženské udělám cokoliv. Kněží tvého chrámu. Notáře jsou jedna ruka. Když jim zaplatíš a doneseš doporučující list, který posílá tvůj otec. Výborně, Merkure, rozumím. List si snad pořídíš sám. To je jednu. Co myslíš, bude to stačit? No, mohlo by to stačit. Já už musím letět, mám totiž hodně práce v Čechách. Jsou pro mě učinivý ráj. Obchodníků, že? Jde pak celníků a zlodějů, jo vyšší. Zlodějů! To bude asi ten chrán. Haló, je někdo doma? Snad mají zadní vchod. Tak, můj. Jsme na místě. Asi spí nebo je v kuchyni. Tady se posáď.
A já na něho hudnu. Haló, tak stávej, nebo dělej něco, zkrátka hybni kostrou. Tady to praží do hlavy. Kdo to řve? Kdo to je, že mi nedá pokoje? Otevři, už jsem tady. A máš oběť? Nesu oběť. Tak já vezmu palici a hned to skolím. No, musel by se si ale dřív podívat, ne? Až to klepnu, tak to uvidím. No, kuráčku, ani by se změnilo dívat. Kde to máš? No, tady to nesu. Vyháznil ses? Tohle to je obětní beran? To je prase. A od kdy se obětují prasata, když se od jak živa obětují berani? A mě už skopovila řekrkem. Ale co Rintus Jupiterovi se obětuje beran? Jak je týden dlouhý, pálíme hnůj a vlnu. Jupiter dostane smrad a my skopové. Pálit hnůj a štětiny, smrad jako smrad. My dostaneme vepřové a Jupiter nic nepozná. No jo, jenomže tady nejde o Jupiter. Tady jde o váhu. Teď tohle stojí. Vím, jak to času by mohlo přibrat. Jo, a ty to prase byla po určitým čase velký jako prase. No, a pak by vypukly vepřové hody pro dvě osoby. No, je vedlejší vdova doma? O, šla na trh. Výborný. Tak ji ukradneš dvě slepice a bude na dnešek. A prase se nechá. A budeme pálit hnůj a peří. Smrát jako smrát. A kazáme čuníka. Zavraka. Kdo z toho budou řeči? Kdo je tady kněz? Šoupni ho za Jupiterovu sochu, tam nikdo nesmí. Dej, tam si ti zjevuje Jupiter. To říkám jenom věřícím, ještě jsem tam nikdy neviděl. To jsem tady nic jak 10 roků kněze. Mně je to jedno, ale až to dá někdo do novin. Dobrý den. Hledám kněze chrámu Jupiterova. To jsem já. Pokud jste tedy ctihodní Horácio Darda, pak mám po vás prosbu. Jsem velekněz chrámu Jupiterova a protože velekněz chrámu Jupiterova je ctihodný Horácio Darda, tak to všecko jsem já. No. A já prosbám zásadně nevyhovuji, protože mě také nikdo a nic nevyhovuje. Mě by nejvíc vyhovovalo, kdybych si tady trošku mohl pozhovět, ale to byste museli jít pryč. Vyhovuje vám to? Já. Tak už jsem to prase vložil a teď pro ty slepice. Co je to zač? Nevím. Tak, vážený pane, žádné zaslanění. Vidíte, že zde nepochodíte, jděte za starostou. Tady se nežebrá. Jo. Neboť jsme chudí služebníci Jovišovi. Sami na sousto nemáme. Poslední skýbu jsme rozdali. A veneš vezmu hůl. Ale ctihodní, to bude omyl, mám pro vás vzkaz? No tak něco brepku, no. A čeho se to týká? Kudy dítěti, zanesení do matriky, obřízka nebo postřižiny? No vyřídíme všechno, i odvíry odlišné. Máme na to ostatně pevné ceny. Neboj jsme chudí služebníci Jovišovi, sami na sousto nemáme, poslední skýhu jsme rozdali. Až z daleké Hispánie, píše vám starý přítel. Až z daleké Hispánie? Mm-hmm. No čtí, kostelníku. Drahý Horácio. Co si to dovolíš? Co mě týkáš? Já ti netýkám. To on ti týká a ještě k tomu dopise. Dobro. Tak čtí. Drahý Horácio, vzpomínaj vaši šlechetnosti, prosím vás, abyste zblahovůli sobě vlastní, laskavě přijal mého syna Kamilia, doručitele tohoto dopisu. Přichází do vašeho města, aby se věnoval právnickému studiu, přičemž, jak doufám, budete mu nápomocen a uvedete ho k odborníkovi, kterého zajisté sám laskavě vyberete. Kéž Jupiter a všichni bohové vás za tuto službu ochrání. Máte-li se dobře, je dobře, já se vám také dobře. Váš oddaný přítel Tiberio Vanka.
Tiberio Bambula, můj prastarý přítel. Tak to jméno slyším poprvé. Ale ctihodný kněže, tváříte se, jako byste snad mého otce ani neznal. Trávili jste přece spolu mládí v Římě. Aha, v Římě, no to jo. Já jsem v Římě nikdy nebyl. Ale ven, nemám rádi loupé vtipy. Ale ctihodní, to bude omyl snad zhoda jmen. Ale ještě, že se to vysvětlilo. Protože můj otec mi důrazně nařídil, abych jeho příteli ctihodnému Horáciovi přinesl něco peněz, malý dárek, tak 100 000 lir. 100 000 lir? No tak teď si vzpomínám. Já to ví, do mě hromu hodí. Syn mého přítele, buď si neví, podívej se rychle, jak se jmenuje. Tiberio. Blbost je fotr. Camilio. Camilio. Jak se mi to mohl zapomenout, že? A co dělá tatínek? Ten tvůj zlatý člověk, vícky pijo. Pamatuješ? O, jak bych mohl zapomenout, takový starší, malý a hubený. No, spíš naopak. No jistě naopak, takový vysoký hranatý. No ale starší byl určitě. Ne, bude mu 17, když má takový oklacka. A vy jste jaksi nemanželský? Ne. Tak co dělá maminka? Ta byla krásná, když si brala pana otce. Vícky pijo, pamatuješ? Jak bych mohl zapomenout. Když se tady Kamilio narodil, ta hostina. Byl jsi takhle maličký. Takhle jsem tě houpával. A říkal jsi mi, pozdravíčko. Máš penízky, klučino. No hoď to! Zde je vážně, jak mi ho předal otec. Je dobře, že jsi vybral práva, to dneska hodně nese. Jo, je tak jeden kapacita. Notář Bartolus, tuze drahý, ale vyzná se. Když ho dobře skorumpuješ, tak tě naučí všechny možné triky, podrazy a špiny. A navíc má moc pěknou paničku. No, to mě nezajímá, mě jde samozřejmě o vědu. Tak je to správné. Tak to mám. A ctihodní, co kdyby jsme učeného Bartola šli rovnou navštívit? Hmm. Velekněže. To víte, my vám řekneme, že běžíme k notáři a vy to vykecáte obecně. Co vykecáte, že vykecáme? Nevykecáme. Hrab je proti nám vykecená bába. Nebuďte sketa a vyklopte nám, kam běžíte. Už jednou vám velekněz řekl, že vám nepoví, že jdeme k notáři. On dobře ví, že byste to vykecali obecně s tím. Chci být právě na důvěry, chci vám těšit a chci být
konečně uspokojená. Místo! Na to ti nic není! Přichází k mě z kostelníka nějaký cizinec. Cizinec? To se budeš mi dlouho žálit. Jdi do svých pokojů a já mám to hled se zbavit špatného rozmaru. Jupiter, budiš s vámi učený Viktor. Všichni bohové, Nymfy a strašidla, vítá vás ve svém domě, páni. Však prosím vás jen stručně, jen stručně. Čas jsou peníze. Vedeme mladíka, jak vidíte, slušného zevnějšku. No dejme tomu a co dál. Chtěl by se u vás učit Vitoria. Křížník zdaleka, důstojný mistře, a pravdu povědě. Mladý muži, to je těžké, jednak je to nad poměry. Vzít si do domu takový hladový krk. Má peněz dost, přineslám 100 000 lir. Platil bych vám 300 lir měsíčně za vaše vzácné ráje. A stravoval bych se na svůj účet, stačí mi kobulka se slavníkem a vaše vzácná rady. Jaká vášeň k vědě? Jaká vášeň k vědě? Jaká vášeň? Jaká vášeň? Jaká vášeň? Jaká vášeň k vědě? Díky doporučení ctihodný kněží a díky patřičné dotaci vašich chválihodných úmyslů jsem ochoten vás přijmout. Buďte blaho, buďte blaho. Buďte blaho řečený. Buďte blaho, buďte blaho. Buďte blaho řečený. Buďte blaho, buďte blaho, buďte blaho řečený. Buďte blaho, buďte blaho, buďte blaho řečený. Buďte blaho. Buďte blaho, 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 řečený. Je na vás, jak brzo si osvojíte právní vědu. Čím později, tím lépe. Teď mi budete platit. Vidíte sám, co práva nesou. Zase někdo zvoní. Zmizte a učte se. Musíte jít okamžitě k vám. Můj muž s vámi musí mluvit. Já s vámi musím mluvit. Totiž oba s vámi musíme mluvit. Musíme něco udělat s kapitálem. Bratr mého muže Camilio se vrátil. Mysleli jsme, že zmizel někde v exilu a ejhle, ten holonek stojí za vraty. Pokud se nemýlí, paní katastrofo, vy děti nemáte, takže? Takže by mohl dědit, nebo dokonce restituovat. To by byla katastrofa. To panáčkovi zarazíme. Není zákon, který by se nedal obejít. A není palmárek, které by se nedalo požadovat. Ať to stojí, co to stojí, honem pojďte. No, žádný zázrak, ale docela ujde. Pořád lepší, jak ten odporný žárlivec Bartol. Až se vrátí, tak mu to vytmám, až se to naučím. Dobrý den. Dobrý, to staví ten studenti. To jsem já. Ta je krásná. Co jste
říkal? Že vám to sluší. Díky. Musím přiznat, že by taky nevypadá špatně. To celkem urostly, to i pohledne. Ale dovolovat si na mě nesmíte. Já jsem daná žena. Mladí jsme oba. Manžel totiž není doma. Mohlo by to dopadat všechny. No. Říkají mi Kamíly. Já jsem... No dost. Uhodila jsem vás pro nic za nic. Ale, já se proto na vás nezlobím. Vůbec se na vás nezlobím. Ne. Já vás prosím o odpuštění. Počkejte, takhle to nemůžete nechat! Tak ne, prosím, mi musíte vrátit! Přece nemohu uhodit žen? Chlapci, to je jenom dluh. Takový dluh si vyberu rád. Aramanto. Díky bohu. Skáte to? Bouřka! A na zahradě se mi zrušil ráno. Já sám to. Hrom do Jupitera. Co to tady děláte? Přivoláváme déšť a bouři. Uhodili ve dřiny, že se nedá dýdat. Musíme chodit dětka Jupitera, aby si začal plnit manželský povinnosti. Jinak celý léto prolenoší a nic. A bude sucho. Jak to jako myslíte s tím dětkem? No s dětkem, kde nic, to nic. Co tak říká, že když je sucho, že když nehří, že když neprší, tak má dědek být třeba nejpidlík a nic. Za to, když září, když leje jako skona, když toho pořádně bije. Tak pak je co? Nebe na zemi. Já vám povídám, že je nebe na zemi, pravdu mám, věřte mi, za život, život dám, i když nerad umírám, nejsem sám, věřte mi, pro toho, kdo chce žít, je na světě plno krás a z těch krás neberí. Záleží jenom na vás, jen od vás, věřte mi. Záleží, kdy přijde čas, kdy pro nás začne nebe na zemi. Kněže, to se paříme, co? Je hic. A ta štítová frankovka je taky teplá. Ba. Aspoň ten pod, co je pod, vyrazí ten pod, co je nad. A ten pod, co je ve spod, vytlačí ten pod na vrch. Jasný kněže, otevři bránu chrámu Jovišova. Kdo je to? Otevři, dobrý kněže. Chci poprosit Jupitera, aby se ke mně už konečně vrátil můj muž, co mi utekl s nějakou poběhlicí. To mě stojí za řeč, přijde, až to bude víc. Máš bez oběť? Bohá, chudá žena. Zatný Jupiter, neslyší, co
ale vy chudáky, tak abyste věděli. Jupiter, u mě není žádný boh, když tohle dopustí. Hamba Jupiterovi. Můžeš si stěžovat na Olympu. Hamba Jupiterovi, pryč s Olympem. Co? To si provedl znamenitě. Co s ní, když nemá ani zápalu oběť? Jo, svět je chudý. A špatný. Lidi nemají uznání. Tak, co si lidi našetří, to jim někdo ukradne. A co jim někdo neukradne, tak to dají Jupitera tě netrestá do vzdělání. No, chápeš to? No, lidi už dnes nejsou tak hlubí, jak tady. Hele, nestraš, jo? Lidi jsou blbý furt. Mám na to důkaz. Iveta B. Která si vyžádají léčení 5 týdnů. Který je to nový? Veřejnoprávní. Poučit bychom se mohli. No ale to jo. My bychom si třeba mohli odpřísáhnout zvýšení platu. To ne, s tím nebude být spokojen. Peníze nám svěřené musí zůstat ležet netknuté. A s netknutými penězi zmizet v prvním tunelu. Tak pakovat! Ne, pakuj! Pakuj! Odem! Já jsem věděl, že se mnou budeš zajedno. Já už mám spakováno. Ještě připálíme včely a pak to tady zapálíme. Ale škoda, sirek. Je, ale ty krásně vzučí, to je rajská. Pozor, padáš! Je, pomoc! Ujo, vyše! Lidičky, pomoc, lidičky, ať se něco děje, nebo bude velmi zupíchaný. Člověče, já jsem do mě někde četl, že stačí 5 včelých bodnutí do hlavy, aby z toho byla smrt. Pomoc, prvnej mi to! No, vypadá to, že je s tebou konec. Pomoc, já prvnej mi to! No, neří! Kdo je to? Teď nemám čas, mám tu kněze fůle. Mě se rojí. To je. Co se děje? Ale kněz by kojí. Kojí? Nikoho nekojí, rojí, paní na to rojí. Volky, cože komu stojí? Musím pochválit. Vypadám já v Jeruzle. Páňo, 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 zdá se, že jsme se zbláznili všichni. To je jasné znamení od Jupitera. Kostelníku stěhování nevyhnutelné. Poločas přestávka. Uprostřed dialogu, uprostřed hry. No jistě, hra má 46 stran a teď jsme na straně, no? No, 23. Je nejvyšší čas udělat přestávku. No jo, jenomže my jsme zvyklé hrát bez přestávky, aby tady lidi nestratili nic. Jo, ano. Tak tu nic po přestávce zase narvážeme. No tak jo, jo. A vy se snažte nezapomenout, co jste zatím viděli. Záhadný Jupiter v podobě mladého Kamília si vyhledl mladičkou Aramantu, ženu žárlivého letáře Bartola. Do jeho přízně se vetřel díky dvěma vzdělaným, krásným, úrostným a na nejvýše poctivým mužům. První z nich je náš slovutný a ctihodný velekněz Horácio Darda. Druhým skvostem této komedie je beze vší pochyby úžasný a skvělý kostelník Scipio Sentamo. Dále jste viděli čtvero hašteřivých sousede a jednoho rakváře. Myhla se zde také paní Katastrofa. A my jdeme na čouda.
Všichni chceme zpívat. No, ale souhlasíme, hodná bude hudební tečka. La, la, la. Co máme všechno za sebou. Ne, že bychom vám nevěděli. Je potřeba nadvázat nit. Já jsem v podobě mladého kamínu, já s tímhle jdu mladíčkou. A tam mám tu... jeho přízně se začaly díky dvěma vzdělaným, krásným, urostlým a na nejvýše poctivým. První z nich je náš slovutný a ctihodný velekněz Horácio Darda. Druhým skvostem této komedie je beze všech pochyby můj úžasný a skvělý kostelník Scipio Septante. Dále jste viděli čtvero hašteřivých sousedy a jednoho rakváře. Vyhla se zde také paní Katastrofa. A když jsme šli na čou, dal jdem hrát. Nedá se nic dělat, postelníče, ale stěhování je nevyhnutelné. Snad ale nemůže opustit jasný velekněže. To už je dávno rozhodnuté. Ale to přece nejde, takové kněze hned tak neseženeme. Na vaše místo přijde někdo jiný a ten nás bude prohánět. To by se nám špatně modlilo. Ale vy jste nám vlastně pokojali vás, mějte, my se pakujeme. Přátelé a sousedi, to nesmíme dopustit. No ale proč nás chcete opustit? Proč nám chcete opustit takové kněze, které nejsou lidské neřesti? Když je malér, prostě zmizí. No. Kteří nesledují kdo, kde, já. S kým, jak a proč. No takové kněze, kde tam neřešeme. No. Nepustíme je. To ne, nepustíme. My se vás nebudeme ptát, teď se vám to mluví. Ale abyste více umírali, abyste se více rozváděli, abyste se více ženili a hlavně abyste se více množili, protože za to jsou dvojnásobné poplatky, to vás ani ve snu napadne, že? Všechno dohoním a... Já se docela ráda rozvedu. Já se klidně znovu provdám. Já třeba zítra umřu. A já... Přichází vyhlazný notář doktor Bartolus, urozený pán Alessandro Caverna se svou znešenou ochotí katastrofou. Přichází teď do zavolenou. Považte jasnost, zde tímto kněží nás chtějí opustit. No, no ale to nemůžeme. To nemůžeme, to nemůžeme. Ticho, ticho, my to vyřešíme sami. Táhněte ven a nezacláněte ho na radci! Přijdejte pěkně venku. My se totiž chystáme odcestovat. Není to pro nás odžívá. No to snad může počkat. Jdeme ve velmi naléhavé věci. Nic tady nebude čekat. Kdo je tady velekněz? Komu se zjevuje Jupiter? A já se pakuju. Poštípali ho včely, ale jinak má pravdu. Takové... rozhodnutí by pro nás znamenalo katastrofální pohromu. Já to vysvětlím. Stručně. Tak tedy... Přišli jsme kvůli penězům. Pane notáři. Manželé Cavernovi v úmyslu zajistit svůj majetek, obracejí se na vás s obchodním návrhem. A kolik tisíc?
Vy z toho toukalo? Ptejte se, kolik desítek tisíc. Stěhování se odkládá, ti ohlásit lidu, blablabla, však už to znáš. No. Haló, haló, dobří lidé, děkujte Jupiterovi, že se ráčil zjevit a dal nám najevo, abychom zůstali mezi vámi. Sláva, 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 Jupiter. No to neznamená, že musíte hulákat. Jděte domů a přineste dár Jupiterovi. Maso, víno a makové koláče, já vám nejraději. Ať je tady veselo. My se zatím podíváme na ten obchod. Je zde velký majetek, zde přítomný manželů. Hákle, kolby, stará hora, lofary, ramholec, lapačo, behon, trávník. Bratr. Pohřešovaný a nenáviděný bratr pana Kaverny. Univerzální to dědice z Meranáni objevil ve městě. Kdybychom měli děti, nemá nárok ani na groš. No to raději. Adoptovat. Aha. Existuje taky zákon, podle kterého mají bezdětní manželé právo odkázat majetek třetí osobě. Na úkor nepomínu zemého práva nějakého. Mám víc, že byla tato osoba označena prstem. Jovišovým? Skrze těmi těmi Jovišova a na té obětce dědičky jich adoptovaný má slovu. Ovšem jenom formálně, za patřičné odpovědi jednoho proudu. Prostě řečeno, tunel, bouda, neboli podstup. Já se vůbec divím, že mu rozumím. Ale vy chcete okrást bratra o to, co mu patří? Správně. Pochopili. A to bude drahé, protože je to asi nepoctivé. Až se co mi, říkáš, kněže? Až se mi hnusí o tom mluvit, jí se zeptat, kolik tě jí dá. Počítali jsme pro vás 20 tisíc lir. 20 tisíc? Ještě, že jsme nevybalili. No, tak snad bychom se dohodli. Nějak. No, násobte tuto částku 10 a budeme dohodnutí. Cože? 200 tisíc? To se nedá vyplatit. No. To je strašné. Moč? No. No, máte pravdu. Bude lepší, když se vám narodí dědic. Poručíme se. Doporučoval bych jim vyhovět, jinak je kapitál půjč. Souhlasíme. Ujednáno. Peníze uložíme pro potřebné. Neboť jsme kudí služebníci Jovišovi. Sami na sousto nemáme. Poslední skýlu jsme rozdali. Manželé Kamernovi vám vyplatíte 200 tisíc lir. Vy pak najdete člověka, se kterým se píšete v formální adopci. No, s tím nebude problém. Upozorňuji, že adopce je pouze formální. A že by při eventuálním procesu musela dotyčná osoba i přivěsvědčit. Ale pane, tady jsou takový lumpové, že vám za peníze odpřisáhnou všecko, dokonce i pravdu. Může ujednáno. A slavíme naše skvělé velekněze. Kaverno, jdeme. Nemíním se zahazovat s plebejci. Dáš mi skleničku. Nic,
nemám tyhle lidi rád. Co se nechtějí a neumějí smát, řekněte mi, má to smysl pořád si kaponit mysl. Víc si člověk může brát příklad ze zvířat. Dejme tomu stonožka, co má práce s obouváním, jen se oběda dočka, začne se zváním. Na každou totiž nožku má pomožku v bodě vložku a stačí váta trošku pro šouperovožku. Ta snad má právo mít zoufalství bohy, co to jen musí být, když jí raz bolí nohy. Mám vztek víc než trošku, že bez práce mám jenom hlad. Vzpomenu na stonožku a jsem na světě rád. Ta snad má právo mít zoufalství glavy, co to jen musí být, když jí rozbolí nohy. Mám vztek víc než trošku, že bez práce mám jenom hlad. Vzpomenu na stonožku a jsem na světě rád. Tančilo se až do rána. Jídlo a pití bylo zadarmo. Kněz vyváděl. Vůbec se to povedlo. Tahu. Jak to se mnou mluvíš, Aramanto? Jsi na tahu. Už ne, už jsem se vrátil. Máš tahu, hrajeme šachy. Ach, promiň, mám trošku těžkou hlavu. Budu si muset jít lehnout. Kdyby to pití nebylo zadarmo, mohl si být zdrát. To raději, ať mě bolí hlava. Hlavně, když je to zadarmo. Studente, pojďte to dohrát za mě. Ale já s ním nechci hrát. Je to učiněný nekňuba a nezná nic jiného než učení. A to bych se na to podíval, Aramanto. Právě, že je to člověk plachý a seriózní. Můžu tě s ním nechat o samotě. Prosím, moje hlava. Kamilio, nařizuji vám, abyste přerušil učení a šel si hrát s mojí chotí. Váš muž to s vámi hraje špatně. Je těžké přebírat rozehranou partii, neznám taktiku soupeře. Počítám s každým útokem. Váš král špatně chrání svou dámu. Aspoň může táhnout jiným směrem. Táhněte srdcem, ta hra má jednodušší pravidla. A to už není šat. Ne. To je to střelec, utrží přímo na dámu. Teda Aramanto. Božka, a manžel odpočívá na zahradě. Já se na to vyprdnu. Hram do Jupitera. Se mi zdá, mladíku, že se tu dováte Jupiterovi. To by se vám nemuselo vyplatit. Víte co? Dejte mi pokoj. No na vašem místě, mladíku, bych si dával pozor. Vy a Jupiter. Jupiter a vy. A vy dva. Rozumíte? Vy a Jupiter. Vy něco víte. To by se ale věděl, chlapečku, co? Jen počkej, však se dočkáš. Velkně už se sem žena a je v transu. Jupiter. Už je to tady. Jupiter. Jupiter. Tak ho nic nebolí. Jupiter. Nekříš, Jupiter. Tak to se mnou mluvíš. Sedni.
Jupiter tě označil jako adoptivního dědice. Už se lekuji, jestli myslíte, že jsem Jupiter. Kluku, drzá, jak jsi na to přišel. Mně se tady zjevuje Jupiter. Já jsem tady v transu. Kvůli němu. Jo, a on takhle. Tuku jednu flátu. No a pak mu řekni, co ti zjevil Jupiter. Jo. Jupiter tě označil jako jediného, který je hoden, aby se stal adoptivním synem. Přešti mu formulář. Potvrzuji, že jsem jediným univerzálním dědicem svých adoptivních rodičů, těch a těch, to ani nemusíš vědět. Byl adoptován podle zákona Jupiterova, zároveň se zavazuji, že se spokojím jednou provždy s obnosem 3000 lir. 300 lir. Bez dalšího nároku na toto dědictví. Má to však ještě jednu doložku. Kdykoliv odpřísáhnu soudu, že jsem se stal adoptivním dědicem, i když jsi nerozpěl, rozumíš tomu? Ne. O, pořádku, odepíš. Ale to je podvod. A vy mě za to nabízíte jen 300 lir. Ale to jsou taky peníze. Těch 300 lir. Někde. Zde je můj podpis, ale za tu službu, pánové, za tu službu. Chci proti službu. Jo tak, chlapec našel asi jeho pokladu. Tak to my někde toho Bartova zdržíme aj s manželkou, to není problém. Ne, milosti vám zůstane jak si tady. O jo, tak to jo, můj respekt. Jeho respekt. Náš respekt. Oni už teda jako Bartolusovi rostou barovi, jo? No jo, no tak to my mu to uděláme rádi. Ale ten tak žárný, že ho z baráku dostane akorát za kšeftem. Už to mám. Honem se schovej. Počkej, co chceš dělat? Hraní celtej a schovej se. Jako tady nejsi. Není tu, ani když tu nebyl. Příteli! No tak, příteli, co se stalo? Ale mistře, včera jsme to přehnali. Měli jsme mít rozum aspoň my, když ho nevělám. Neboli, ale pořád ale už chytne jenom jedno a je po něm. Kdo? Velekněslav umírá, úpí a od huby mu jde pěna. A má poslední vůli? No právě, že nemá. No proto jsem tady, honem. Musíme jí sepsat, než začne blábolit. Jinak všechno zhrábne sirotčí fond. Sirotčí fond? To nesmíme dopustit. Ne. To si pospíši, jen se trošku obléknu. Tak ty mě tady jako pochováváš, jo? Pěna, jo? Já to porozumím. Vy budete dlouho umírat a dlouho odkazovat, že? No, a pak se uzdravíš, nic tě to nebude stát, ale Camilio získá čas. No, pojď umírat. Počkejte. Jak poznám, že je Bartolus u vás? No tak to má pravdu, ale... No až bude Bartolus u nás, tak zamávám sokna červeným hadrem. Jo. Dáme. Musím jít udělat poslední pořízení. Ty tady zůstaneš. A ani na krok. Vy mi na ní prosím vás dávejte pozor. Tak já letím. Na co čekáš? No na ten hadr. Pa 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 pa
Přijdu to ještě večer odzkoušet. Snad vás zastihnu.
chvílek, já počkám. Konečně vezmíte červený hadra za malej z okna. Když já žádnej nemám, všechno máme zapakovaný. Ale jo. Co to je? To je čert, přichází ďábel, červený plášť, pomoc! To je mu, on má halucinace. To dělá ten plášť, sundejte ho. No, vemte tu hadlo, vyhoďte to z okna. Budu dělat, že to vyhazu z okna. Jen aby to vydrželo. Já mám na zahrádce celé. Tak a teď uděláme ten testament. Tak a dost. Nehraj, konec komedie. Ta falešná adopce Jupitera dožrala. A co to znamená? Jaká komedie? Uděláte nejlépe, když půjdete domů a dávejte si pozor na ženu. Jo jo, aby vám nerostly parovi. Já svojí ženě věřím a navíc mi je dá Kamilio. Jo, on svojí ženě věří, on se ani nepoví, on mu hlídá Kamilio. On tady umírá jenom proto, abychom vás drželi a Kamilio měl dost času. Ten tady máma, červený madrén z okna je blbec, Kamilio viděl, že má volnou ruku. Jste to na mě narapičili, by do vás hrobu hodil! Yeah. Patří mu to uličníkovi! Já na vás tak koukám, jak si umíte pěkně chytat. Jo, jak ten problém. Jo, právě, právě. Jednou z lesa domů se nesa moudrý heze. Potkal brabce, který brabence málem se zop. Mravenec se teká, Ezop se ho hned ptá. Čemu že se na trávě v lese právě ke. Povídá brabenec, se taky rád, hlasitě chechtám, chechtám. Když pupenec kyselinou leptá, leptá. Totiž ten brabenec, mravenečník, že se mě neptá, neptá. Pozře mě, ať se chechtám, nechechtám. Tam pak by to došlo, třeba s pouhou ponravou. Kdyby měla plakat, že je ptačí potravou. Ty, ač nejsi brabenec, jsem taky rád, hlasitě kechtej, kechtej, a na svou bídu si nezareptej. Povídá brabenec, se taky rád, hlasitě chechtám, chechtám. Když pupenec kyselinou leptá, leptá. Vím, totiž ten brabenec, mravenečník, že se mě neptá, neptá. Pozře mě, ať se chechtám, nechechtám. Pak by to došlo, třeba s pouhou ponravou. Kdyby měla plakat, že je každý potravou. Ty, ač nejsi brabenec, se taky rád, hlasitě chechtej, chechtej, a na svou bídu si nezareptej.
našel. Já už sám to vyprdnu. No jo, ale co teď? Já raději zmizím. Tak co? Kde se ten ptáček schoval? Boucháš dlouho? Aby jsem se probudila. Kde je Camilio? Nevím, šel někam ven. No, patrně do té bouřky, co? To je jedno kam. Poslala jsem ho pryč, abych tu s ním nebyla sama. Protože pokud nemáš rozum, ty musím ho mít já. Věděla jsem, že budeš žádný. Možná bych ti uvěřil, kdybych nebyl varován. Byl tu a je tu. Já si ho najdu. A ty půjdeš se mnou, abys viděla, jak ho zaškrtím. Dobré odpoledne. Haftáčku, tu tě máme. Kde jsi byl? Mluv rychle. Bylo otevřeno, venku prší, chtěl jsem se schovat před bouří. Vidíš? Ale jsem. Úplně mokrý sláva. Tak on byl skutečně venku. Přišel on na něj. A tak ty jsi tady hajnkala. A já tě vzbudil. Odpust, Aramanto, že jsem tě podezříval. Ale ti dva padouši. To byli poslední šprým. Čest své ženy, čest svého přítele, čest svého domu, hanobit nenechá. Nastává hodina pravdy. Tak rychle. A tak chytře se jedná jenom z lásky, Camilio. Ukázal jsi mi nový život, si žít jen s tebou. Já se přece nevdala, rodiče mě prodali do otroctví. Camilio, mám tě ráda, chci do smrti poslouchat, jak tuče tvoje srdce. Co to znamená? Já jsem tam a přitom tady to neplatí. Co to bylo? Miláčku. Hned jsem u tebe. Ale váš muž se zbláznil. Ale víš, to je vraždění nevinátek. Ale jděte si ho uklidnit, jo? Tady jde už o život. Tak co, měli jste dost času? Ale nekecej zbytečně, jde se adoptovat u kavernu, čekaj. Pojď. Kaverna může každou chvíli natáhnout brka a já přijdu o všechno. A po té adopci bude nějaká hostina? Ne, vyplatíme odměnu a jde se domů. Ale bez hostiny je to takový divný, já mám hostiny strašně rád. Nezdám nic, nebudeme vykrmovat darmo žolouty. Alespoň chlebíčky. Nic. A pozor, už jdou. Vážená honorace, vedeme vám našeho člověka. O, je z toho ještě kapálek, tumpachový, ale jinak je docela spolehlivý. Nebesa, ty. To je můj bratr Camilio. Co tu dělá ten člověk? Už je to s ním podepsáno, všechno v pořádku. To je vyklutí. Ale no dovolte. To je listina přesně podle litery zákona. Začínám rozumět těm vašim pletichám. Odtrhlo se to. No jasně.
falešná adopce. A navíc se tu za mě někdo vydává. A jak tak koukám, tak jsem se vrátil trochu nevhod. Nikdo tady se mnou nepočítá, co? Počka. Takhle jsme si to nevyjednali. To teda od vás není zrovna kulaňství. My tady máváme hadrem z okna jak blbci a vy jste nám tak trošku zapomněli, že jste bratr starýho kaverny. Pane, vy jste vlastně podvodník. No jistě, kvůli vám, nám, nevyšel tady jako i malý podraz na starýho kaverny. Mně z toho... Milostivá, zdá se, že všechno. Ty starý kaverna. Běžím okolo a slyším, že ty... Starší vedroc. A proč si neodložíte?
To nejde. Já pod tím nic nemám. Já myslela, že chodím na ostro sama. Už mi je to předpis. Ale našla jsem skvělé řešení, jak si uděláme takové malé nebíčko na zemi. Dávej pozor, co? Můj muž byl starý. A co je s ním? No, už je přece pryč, no tak pryč s ním. Smíš mi políbit ručičku? To bašta? Kamílio by mě chtěl připravit o majetek. Co s ním? No pryč s ním. Smíš mi políbit kotníče? To je nádhera. Advokát Bartol všechno zkazil a moc toho na nás ví. Co s ním? A pryč s ním, je to zloděj, já nejsem druhou novou. A jeho žena Aramanta, která by chtěla být pěknější než já. Pryč s ním, zvopici. A tvůj kostelník, který všechno zkazila, se kterým by ses musel o všechno dělit. Ej, jsem koleno nebo něco a pryč s ním. Řekl asi kostelník, ale to je přece můj kostelník. Ale drahoušku, ale no, tak vy ti má ten holomek v rukou. Všechno na tebe. Nemůže se dočkat, aby to všechno vzal po tobě, no. Smíš mi dát pusinku, no, no. A taky pryč s ním. No, ale kostelník je kostelník. Ale no tak, drahý. Akorát se nejít celý pár, kdo to má vydržet. Co bude s kostelníkem? Tak pryč s ním, no. Ale ty pořád říkáš pryč s ním a tam je budem dávat. Otrávím jeden. Vínečkem. A oni natáhnou brčička. Daj se moje vražky. Šel Jupiterovi. A kdy? No, mě se přesouvám. Přihostině na uslíženo. Všechno je zařízené. Hromadná otrava metylalkohol. A ty dávej pozor, co piješ. Naše poháry budou označeny cvočkem. Tak, pábročínku. No. A dej se trochu dohromady. A Kamília se již pozvala. Tak mají své materiál. A jak ta se vyzná v podvodech, ta by od minuty mohla dělat v politice. Bude mít dneska rakvář kšeftů. Pro šparkle a žampiony u kavernu bude velká žarnice. No jo, jsem se to. Já jsem chtěl říct, že běžíte, že se vám pěkně hází sukně. Ale ne, ne. A nezapomeňte akšen. No, zdravím, tak kampa. Zkuchám do sklepa pro víno. U kavernu bude dnes večer velká žarnice. No jo, no. Já jsem chtěl říct, sousedko, že běžíte, já vás takový pěkný pohled. Jděte. No, zdravím, ta kampa. No, s váma ráda postavím. No jo, no. A, já. No, já to mám říct, to. No, tak když běžíte tady. To se vám tak přijde tak krásně natřásám. Nemám čas, musím napít z buchty. Večer je u kavernu velká žeranice. Já jsem chtěl říct, že jste pěkná ženská. Nechte si to, no. No, co pak
svém domečku, se dívá z okna, jak pánské bílé zářipí. Ale strejdo. Jo, je to tak. Já si nevím, tak strašně opuštěný. Tak si kupte kočku. Jsem jako kůl v lotě. Ty dlouhý večery, jo. Kukyní se smívá. Máš tady vůči kravka. Jo, je. Smrček cvrká kukyní. Já nevím, čím to je, ale když mužský začne takhle, tak já nějak měknu. Sousedičko, když se vám nadával, já jsem vám vlastně miloval. Jo, ale když rok máš mít takový studený srdce. No ale to zase ne, jenom se tam sáhněte. A když já se stydím, a taky nevím, jestli bych vám mohla věřit. Sousedko, jistě neřeknete ne. Vás pozvuju do svojí chalupky na sbírku Traxlovánu. To je to, co právě neumím já. Žádnému neumím říct ne. Sešli jsme se, abychom se usmířili, zvedám číši. Ne, moment, já tam nemám cvoček. Já to mám cvoček. Je to sem, to je můj pohár. No mě je to jedno, chci se cvočkem, chci se cvočkem. No, ale proč? Připijme si, přátelé, a slikme si. Neblázni, ale pij to. A já mám žízeň. Přátelé, paní katastrofa ještě mluví. Hele, tak vy se klidně napijte, aspoň uvidíme, co to s váma udělá. A já mám taky žízeň. Ty pijo, nechlaste nebo mě prašku. Vidíš, co děláš? To si přítel? Nedělejte povík a nechte projít první přípitek. Na věčné smíření. A vy dva, jestli se máte rádi, tak to už vůbec nepíte. Co pořád otravujete? A mluvím nesmyslí a já mám žízeně a piju. Jak chceš ty trobu, ale to víno je otrávené. Cože? Tak dobře, no já to teda řeknu, já jsem sice lump, ale zas takovej lump ne. A vůbec vylíte to je v tom věd. Jste opilí a kecáte. Kamil, je nepito. Co je ti po něm? O mě strach nemáš. Já to tušil. To je lež. Že jsem nic neřekl, už křičí, že lžu. To lže. Tak se klidně napijte, když vám to nic neudělá, já dopiju ten zbytek. No tak pijte, ať je vidět, že jste nevinná. Ať je večer s námi. Vy si myslíte, že se bojím? Co mám ze života? Když to hlavní se mi nepovedlo. Proč jsi se vrátil? Nestojí snad za to? Aha.
Ale proč se pleteš do světské spravedlnosti? Omyl. Do ničeho se nepletu. Tentokrát to byla opravdu fyzika. No elektrika. Plus, minus. Výboj, blesk. No, přírodní ukaz. Sám jsem si toho letl. Čestné slovo? Čestné slovo. Lidičky, podívejte se na nás. To je úplně profilo. Já takhle utíkám, koukám a najednou mám nějakou větší hlavu. Zatáhám za to, mi to ruší a bolí to. Ale vám to pasuje a sluší to. 26. To je sám vládce Olympu. Jupiter. Jupiter. Sláva Jupiterovi. Sláva. Já jsem myslel, že Olymp je jenom báje. Já jsem na to taky nikdy nevěřil. Právě proto, že jste dělali to, čemu jste nevěřili, proto vám narostly ty oslí uši. Takové uši by měly narůst všem šizuňků. No jo, jenomže to by v našem parlamentu vypadalo jako v maštali. To už nestačilo, pojď domů. Místo medu blín. Jupitere, vyřiď božské vládkyni, ať přijde na děkovač. Aramanto. To je To je sice dojemný, ale co my? Kdo nás toho zbaví? Ať budete dělat to, čemu budete věřit. A věřit tomu, co děláte, potom budou z vás zase budou. No jo, ale to už by bylo nebe na zemi. Když já vám povídám, že jedete na zemi, pravdu mám. Krásné dělí, záleží je všechno, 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 záleží je všechno,
Máš puštěný? Doufám, že to nestartuje, já mám takové tam, že už mám zase vybíte. Tak já tam s tebou.